Dobré ráno, den číslo 64, je čtvrtek, 11.5., 6 hodin 33 minut. My jsme něco málo přes 20 minut na trailu a stoupáme vzhůru vstříc novým dobrodružstvím. Noc byla v pohodě, pro mě až překvapivě teplé. Spal jsem i bez ponožek a bylo to fajn. Ráno trošku obtížnější vlézt do zmrzlých bot, ale mám nepromokový ponožky, tak to jde. A tady mám své parťáky, Ramonu, Daniela. Ostatní jsou před náma. Takže my pokračujeme, ať si zahřejeme. Zatím to jde i chodit na sněhu, protože to je zmrzlý, takže fajn. Tady je trail, konečně ho zase vidíme, ale my jdem tady tudy. Máme za sebou hodinu hajku a 2 kilometry, ale nešli jsme úplně po trailu, vzali jsme to prostě nějakou naší cestou. Teďka si dáváme pauzu, protože tady ještě voda, tak se chceme pořádně napít a vzít si nějakou vodu sebou. Já jsem si udělal druhou snídani, což je krupicová kaše s kafem a s nutelou. A to jdu s ní pořádně se napít a vyrazíme, budeme stoupat výš a tam pravděpodobně nebude tak snadný dostat vodu. Tyto lidi nejsou normální. Lot of hikers. Měli jsme tady pauzičku. Tři čtvrtě hodinky. Jsme na takovém vrcholku. A teď jdeme tady tím směrem někudy dolů. Come on! Let's go! Jinak teď už se pohybujeme ve více než 3000 metrech nad mořem. A je to tady pecka. Konečně ten Berken je k něčemu užitečný. Dáváme si pauzičku na oběd. Daniel je nespokojený s tím, že má zase tu nějaká. Prej už mu nechutná. Sušíme si věci. Tohle jsou ostatní. Začíná yoga. A akorát tahle za těma ostatníma členama naší grupy. Tak tam máme zdroj s vodou. Perfektní místečko. Je 2:45 a my to máme ještě asi 2,5 míle k místu, kde chceme dneska kempovat. A je to těsně před tím, než se začne stoupat nahoru. Takže to je perfektní tam zůstat, aby zítra ráno jsme brzy vstali a měli zase tvrdej, zmrzlej sníh. A jinak se jde dneska docela dobře. To je parádička, takovýhle čistoučkej trail. Bez sněhu. Oheň je uhašenej. My se můžeme uložit do našich příbytků. Teďka je akorát 8 hodin a všichni už jsou ve stanech, já už jdu taky, mám vyčištěn zuby. Tahle spí holčina z Kanady, má trailový jméno Mustard a tady spím já, Daniel, Ramona, vzadu spí ještě Sky High a další dva chlapíci
za nima ještě a jeden kluk tam. Nakonec jsme se dneska rozdělili a asi 6 lidí zůstalo zpět 2,5 míle zpátky. A protože jeden kluk měl puchyře a byl tam dobrý místo, tak se rozhodli zpět tam. My jsme dali 11,8 mil, takže řekněme docela dobrý. Máme perfektní místo na spaní. A zítra ráno budeme opouštět tady místo v 6.30. Tak jo, to byl druhý den si jeře, zatím úplně pecka. A já si jdu trošku zahřát do spacáku, protože mi pěkně mrznou nohy. Tak se mějte a zase zítra.